Dobrý večer posluchačům Radiožurnálu přejí Zdena Žádníková a Vladimír Kroc. Chystali jsme se původně přivítat také diváky zde v zrcadlovém sálu Dobřížského zámku, ale bohužel ze zřejmých důvodů se bez nich letos musíme obejít. Už po třetí odsud budeme vyhlašovat vítěze soutěže o cestopis roku, cestovatelskou fotografii roku, nejpůjčovanější cestopis v knihovnách a pozoruhodný rozhlasový počin. V naší pozoruhodné době jsme o to víc rádi, že i přes složitou situaci můžeme alespoň částečně zachovat tradici místa. A to díky pochopení majitelů zámku Livie a Jeroma Coloredo Mansfeldových. Jsme tady zejména proto, že cestovatelé Jiří Hanzelka a Miroslav Zikmund po návratu z první velké cesty zde, na tehdejším zámku československých spisovatelů, psali svoje knihy. A díky Miroslavu Zikmundovi se podařilo zachránit několik desítek vzácných cestopisů, které se po téměř 70 letech vrátily do zdejší knihovny. A ten příběh možná znáte z loňska. Loni jsme vyhlášení cestopisu roku ještě stihli 14. února, na který připadají narozeniny Miroslava Zikmunda. Mimochodem letos oslavil v obdivuhodné kondici už z té druhé narozeniny. Doufáme, že nás pan Zikmund dnes večer poslouchá doma ve Zlíně, kam srdečně zdravíme. Sluší se poděkovat našim partnerům, kteří nám i přes nepřízeň okolností zůstali věrní společnostem Veolia, Eurovia, Trigema, nadaci Tipsport a mediálním partnerům časopisu National Geographic a Radiožurnálu. V naději, že na jaře bude pandemická situace lepší než v polovině února, jsme tentokrát přesunuli datum vyhlašování ceny Hanzelky a Zikmunda na dnešek, 22. duben, což je Den země. No a je to také datum, kdy cestovatelská dvojice vyrážela na své velké cesty z pražské Opletalovy ulice od budovy Automotoklubu. Bylo to v roce 1947, kdy se vydali do Afriky a Jižní Ameriky a potom v roce 1959 tehdy měli namířeno do Asie. Díky rozhlasovému archivu a hlavně díky Tomáši Černému, který loni přebíral ocenění za rádio Retro, věnované dvojici Hanzelka a Zikmund, vám můžeme tehdejší atmosféru přiblížit. Tomáši, zdravím vás do Vinohradského studia. Dobrý večer. Dobrý večer z Prahy. Kéž bychom mohli si opravdu připomenout 22. duben roku 1947. To ovšem žádná rozhlasová nahrávka neumožňuje. Ale přeci jenom jeden jediný dotek, zvukový rozhlasový dotek té první cesty, si přiblížit můžeme. Paradoxně je to úplný rozhlasový závěr té cesty. Reportážní čtvrthodinka inženýrů Hanzelky a Zikmunda, která je nyní na pořadu, má název Opět v Československu. A přestože slyšíme rozhlasovou hlasatelku, která uvádí jednu z těch slavných reportáží Hanzelky a Zikmunda, tak ani tohle vlastně není snímek rozhlasu, protože jak jste slyšeli, šumí to a praská, je to z gramofonové desky, dokonce vlastně z amatérské gramofonové desky. Kdo si prostě v roce 1950 z rozhlasu nahrál doma amatérsky poslední čtvrthodinku Hanzelky a Zikmunda z té dlouhé série. No a jak známo, Hanzelka a Zikmund se nevraceli společně a v té poslední čtvrthodince byla vlastně pomocí herců Karla Pecha a ještě jednoho, který není uveden na těch podkladech historických, vlastně stvárněn i ten jejich telefonát, jak se domlouvají, že už brzo budou spolu. Nazdar, Milku, vítám tě v Evropě. Trvalo ti to trošku déle, než měl letadlem, ale hlavně, že už jsi doma. Tatru vyloží z lodí teprve v noci. Ty? V noci chci rozhodně poslat železnicí, protože tady už začíná sněžit. A na zasklení okem, která mi rozbili Američané na lodi, tu není ani pomyšlení. V převodovce je taky ještě hustý olej stropů. Bylo by dobře, Jirko, bylo by dobře, kdybys zařídil v Kopřivnici, aby nám tyhle dvě maličkosti dali do pořádku. Přijedu v pozící přes Petrovice do Bohumína a pak... A pak do Prahy, Lombard. A pozící na shledanou v Československu, Mirku. Nazdar, Jiří. Pozící v Československu.
Tak to byl Tomáš Černý, děkujeme za tu ukázku. Posloucháte přímý přenos Radiožurnálu ze slavnostního předávání cen Hanzelky a Zikmunda a vyhlášení cestopisu roku. Večera slavnostního do té míry, jak jen to je možné bez obecenstva, ačkoliv vám posluchačům se to možná nezdá, je nás tady opravdu jenom mrstka. Patří se zdůraznit, že všichni zúčastnění se podrobili testům a respektují veškerá epidemiologická nařízení. Zvláštní kategorií soutěže je nejčtenější, respektive nejpůjčovanější cestopis ve veřejných knihovnách. Ten vyhlašuje Svaz knihovníků a informačních pracovníků České republiky. S námi je tu jeho předseda, pan Roman Gýbiš. Dobrý večer do Vinohradského studia. Pěkný večer. Veřejné knihovny musely být část loňského roku kvůli pandemii zavřené. Jak se to odrazilo na počtu vypůjčených a vrácených knih? Ano, knihovny byly opravdu několik měsíců zavřené, anebo měly takzvaná videové okénka, ale knihovny samozřejmě nabízí svým čtenářům e-knihy, budují svoje e-knihovny, například velkou e-knihovnu má Městská knihovna v Praze a naši čtenáři opravdu si hodně zvykli na e-knihy a e-knihy se staly velmi, velmi žádané. Pane Gýbiši, prozraďte tedy, kdo je autorem nejpůjčovanějšího cestopisu v knihovnách za rok 2020? My jsme poměrně dlouho pátrali ve výpůjčních protokolech a opravdu na prvních třech místech je to pan Ladislav Zibura. Já musím prozradit, že organizátoři se chtěli vyhnout syndromu Gotova zlatého slavíka, kdy Ladislav Zibura v této kategorii s přehledem zvítězil v prvních dvou ročnících a jak slyšíme, tak se to týká i toho třetího. Ladislav Zibura jako absolutní vítěz loňského ročníku byl letos členem literární poroty, tak jsme ho chtěli, byla taková trošku finta, přiznávám to, v této kategorii diskvalifikovat. No, když jsme se ovšem dozvěděli, že na žebříčku nejpůjčovanějších cestopisů jsou na prvních čtyřech místech tituly, kterých je autorem, uvědomili jsme si, že to prostě jaksi není možné. Ladislave, asi řeknete, že jste to letos vůbec nečekal, že? Já jsem to ale opravdu nečekal. Nenapadlo mě vůbec nad tím přemýšlet, abych si náhodou nekazil překvapení a tak teď můžu mít upřímnou radost. Tak dvě standardní otázky a očekávám vaše nestandardní odpovědi. Co pro vás znamenalo vítězství v loňském ročníku, Ladislave, a co vám přinesla cena Hanzelky a Zikmunda? To vítězství v uplynulém ročníku mi udělalo ohromnou radost, nicméně si uvědomuji, že objektivně vyhodnotit, jaká kniha je nejlepší, není možné. Sám jsem to teď poznal jako člen poroty pro letošní rok. A tak si ještě o chlup víc vážím toho objektivního ocenění za ten nejpůjčovanější cestopis v knihovnách. A to je ocenění, které mi dělá ohromnou radost, protože není nic krásnějšího, než vědět, že ty knihy, které píšete, tak chtějí číst lidé. A potíž psaní knížek je, že to trvá dlouho a člověk nemá žádnou zpětnou vazbu. Trvá to dlouho, než ta kniha vyjde a než první ohlasy přijdou. A tak každé takovéhle ocenění je ohromným povzbuzením do další práce. A tak musím poděkovat všem čtenářům, kteří se o moje knihy zajímají, protože právě pro ně ty knížky píšu. Ladislave, mě zaujala ta vaše myšlenka, že je dobrý pocit, že ty knížky čtou lidé. Tak já si říkám, už brzy knížky začne psát vlastně umělá inteligence. Máte pocit, že se to bude týkat i cestopisů? Já doufám, že ne a myslím si, že jsou věci, ve kterých stroje lidi nikdy nepředběhnou. A to prožívání emocí a humor, to jsou podle mě dvě věci, které stroje nebudou mít nikdy. A i kdyby měli, tak si myslím, že se najde spousta staromilců, kteří nakonec budou preferovat i knihy napsané lidmi. Protože, co si budeme povídat, tak čtení staromilské je. Že nám vypadlo spojení s Vinohradským studiem v Praze. Což, je to už v pořádku, slyšíme se? Já vás slyším. Tak. Můžeme výborně pokračovat, my jsme vás chviličku neslyšeli. Teď nevím, zda jsem nebyl příliš dlouhý a vy jste mě neodpojili na schvál, ale přesto budu pokračovat. Tak trochu ano, ale pokračujte. Já to zkrátím. Chtěl jsem říct, že stroje lidi nikdy neporazí, protože lidi prožívají emoce a umí dělat humor. A i kdyby začaly knihy psát stroje, tak se najdou staromilci, kteří budou preferovat ty tituly napsané lidmi. A co si budeme povídat, to psaní trochu staromilskou záležitostí je stejně jako čtení. Ale my jsme čtenářským národem, máme nejvíc knihoven na světě, na obyvatele, máme stejně knihoven jako obcí. Na to můžeme být hrdí. A zároveň průměrný Čech přečte ročně asi 8 knih, což je báječný výsledek.
Možná nás ta technika chtěla tak malinko vytrestat tímhle, jak o ní nepěkně hovoříme. Pane Gibiši... Procesem přecenili umělou inteligenci. Přesně tak. Pane Gibiši, stává se často, že návštěvníci zapomínají vracet Ladislavovi knížky? Musím říct, že takový průzkum jsme nedělali, ale samozřejmě... Tak zase nás trestá technika, vypadá to. My vás slyšíme. Otázka zazněla. Ano, slyšíme vás. Musím říct, že takový průzkum jsme nedělali, ale samozřejmě populární knihy čtenáři neradi vracejí a platí bohužel za ně upomínky. Já bych rád dodal, že to je i můj případ, tedy já naštěstí od svazu literárního dostávám nějaké kompenzace 50 haléřové za každou výpůjčku a letos to konečně vyšlo, takže by to vykompenzovalo ty pokuty, co jsem zaplatil knihovnám, takže už jsem s knihovnami v plusu. Takže to je takové veřejné přiznání Ladislava Zibury. Děkujeme panu Ziborovi i panu Gibišovi. Než vám představíme členy fotografické poroty, poblahopřejeme tedy Ladislavu Ziborovi k tomu, že už po třetí je jeho cestopis nejžádanějším ve veřejných knihovnách. Poděkujeme předsedovi Svazu knihovníků a informačních pracovníků České republiky panu Gibišovi a... Vracíme se sem na zámek. Hostem na zámku v Dobříši je ředitelka Czech Press Photo Veronika Sourolová, předsedkyně fotografické poroty. Přeju dobrý večer. Paní Sourolová, kvůli pandemii se dnešní večer odehrává v komorním složení a vy zastupujete kolegy Petra Brucknera, Pavla Schreibera, Jana Rybáře a Tomáše Turečka. Mimochodem jejich profily najdete na webu cestopisroku.cz. Takže zdravíme porotu takto na dálku. Veroniko, kolik fotografií se letos sešlo a jak složitě porota vybírala ten nejlepší? Tak my jsme se zase na hodnocení fotografické soutěže moc těšili, ale měli jsme trošku obavy, že pandemie nám to zkomplikuje a že nám do soutěže přijdou jenom fotografie z České republiky, z cestování po Česku. Nakonec jsme byli velmi milé překvapeni, protože v soutěži bylo hodně zahraničních fotek. Prostě když někdo chce cestovat, tak si to asi dokáže zařídit, protože cestovatelé mají velký drive a bez cestování nemůžou být. Přišlo kolem 500 snímků a s porotou jsme měli docela velké diskuze, protože hodnotit fotografie je záležitost čistě subjektivní a někdo má rád fotografie barevné, někdo preferuje černobílé, někdo chce akce, někdo chce výtvarnou fotku, ale myslím, že jsme se nakonec všichni v celku dohodli a těch 5 nominovaných fotografií, které tady budeme představovat, si myslím skvěle reprezentují cestovatelskou fotografii. My vám nyní tu pětici nominovaných představíme. Jinak snímky si můžete prohlédnout na webu Radiožurnálu, ale jednotliví autoři vám je za malou chvíli sami verbálně přiblíží. Každý soutěžící dostal za úkol vymyslet hashtag neboli klíčové slovo větu, které nejlépe vystihují jejich fotografii. Přichází Zdeněk Dvořák, kterého porota nominovala za snímek Ze země na měsíce. Měli bychom říci, a vlastně to zaznělo, že loni se po většinu roku nedalo příliš cestovat a tak organizátoři přijímali snímky z cest po České republice. Zdeňku, dobrý večer. Jakým hashtagem přiblížíte posluchačům Radiožurnálu vaši fotografii, vy tady držíte v ruce, s názvem Ze země na měsíc? Jednoduše, Brno je světový. Takže to je ta cestovatelská fotografie z Brna, to nevadí. Je tam velká zeměkoule, malý měsíc a to všechno v Brně na Kraví hoře. Ano, vlastně v loňském roce se vlastně pod hvězdárnou Brno uskutečnily vlastně dvě takovéhle akce, nejdříve pouze se zeměkoulí, poté přibyl měsíc a v podstatě se z toho stalo v době rozvolnění přes leto obrovská akce, kde tisíce lidí každý večer prostě piknikovali na Kraví hoře a fotili si a prostě užívali si zeměkoule a měsíce a právě bez lidí to nešlo a nakonec si myslím, že s těma lidma je ta fotka absolutně nejlepší. Děkujeme mnohokrát. Dalším nominovaným fotografem je pan Josef Bosák. Dobrý večer. Teď je na vás popsat soutěžní fotografii. Jaké je to vaše klíčové slovo? Dobrý večer. Jsou to skokani z vagonu na vagón. Kde ti skokani z vagonu na vagón skáčou? Tak já jsem měl to štěstí, že jsem ještě vycestoval před pandemií, což bylo v lednu. A je to
je to na kraji Dáky v Bangladéži, kdy vlastně mladí muži, kteří přijeli na velký svátek, kde během 3 dnů se sejde asi 3 až 5 milionů lidí, tak se vzájemně hecovali. Je tam dávka určitého adrenalinu, takže skáčou z vlaku na vlak. A jde čistě o ten adrenalin, to je nějaký sport, anebo jenom nestíhají spojit? Je to takové hecování, je to takové dokazování se mužství a podobně. Dobrá, děkujeme za to, že jste nám takto stručně představil svoji fotografii skákači v Bangladéši. Mobilní Indie, to je název dalšího nominovaného snímku, jehož autorem je Petr Kleiner. Přeji dobrý večer. Dobrý večer i vám, posluchačům. Tak je na vás, abyste představil víc tu fotografii. Tak já myslím, že hashtag té fotografie je celkem jasný, už to vyplývá z toho názvu Mobilní Indie. Mobil je fenomén celé společnosti celého světa. Tahle fotografie vznikla až úplně na nejjižnějším cípu, který si dovedete představit v Indii, a bylo to v 7 hodin ráno. V 7 hodin ráno, protože zrovna v tu chvíli vycházelo sluníčko a všichni Indové chtěli vítat právě ten východ slunce a varovat se z toho, že vyšlo sluníčko zase znova, jako každé ráno. A to byl moment, kdy já jsem tam vlastně viděl takovou šestici vlastně zajímavých postaviček, u kterých byste nevěděli, jestli jsou to lidé z roku 1220 nebo 1985. Vypadali všichni úplně stejně, vypadali velmi historicky a oni najednou vytáhli z kapsy mobily. A začali fotit to svítání mobilem. A to bylo pro mě hrozně překvapivý a ta situace byla fotograficky velmi, velmi zajímavá. Děkujeme mnohokrát. Jana Kupčáková uspěla u fotografické poroty s ohnivým mužem z Ugandy. Jani, co na snímku vidíme? Tak já jsem tenhle ten snímek nazvala vlastně Do světa i pandemii navzdory. A na té fotografii je vlastně muž, který rozdělává oheň. Je to příslušník kmene Batů, kteří vlastně, to je takový kmen lovců, sběračů, kteří ještě donedávna žili v pralesích nedaleko Národního parku Bvindy, ale teda kvůli ochraně horských goril byli z toho své domoviny vyhnáni. No a mají se tak nějak zžívat s tím moderním životem, což si moc nelíbí, moc jim to nejde a díky tomu turismu vlastně oni udržují ty svoji tradice pořád stále při životě. A je to vlastně něco, co jim pomáhá s tou aklimatizací. A čím rozdělávají ten oheň? No, tak to já se přiznám, že opravdu nevím. Já jsem se soustředila na to, abych pána vyfotila. Líbil se mi ten dým kolem něj a líbila se mi celá ta scéna, ale moc jsem nedávala pozor, takže se mnou na pustý ostrov radši ne. Takže se budete muset vrátit do Ugandy za ohní, můžeme zeptat se. Přesně tak. Doufám, že se mi to podaří. Pětici nominovaných fotografií doplňuje černobílý snímek Pes a siamská dvojčata. Autorky Lucie Mojžíšové, vítám vás. Dobrý večer. Jak byste svoji fotku, vracíme se k tomu hashtagu, co nejstručněji popsala? 50 odstínů života. Výborně, a jaký je ten váš odstín? Já volím optimismus. Tato fotka vznikla v Holandsku na pobřeží, kde jsem se tak loudala s foťákem a se sestrou a rozhlídla jsem se a viděla jsem ty různé příběhy těch lidí, které se tam odehrávaly. Bylo to v protisvětle, byl opar a ty lidi vypadaly jako vystřižení z kartonu, vložení tam a vyprávěli ty, každá ta dvojice nebo trojice vyprávěla ten příběh a to i když byla vlastně covidová epidemie úplně největší. Takže jsem to chtěla zachytit, znázornit a ukázat světu, jak každý si prožíváme ten svůj příběh. Pes a siamská dvojčata Lucie Mojžíšové. Děkujeme za představení. Známe tedy 5 nominovaných fotografií v soutěži o nejlepší cestovatelskou fotografii roku 2020. Teď je na předsedkyni poroty Veronice Souralové, aby vyhlásila, který snímek si zasloužil cenu Hanzelky a Zikmunda. Chvilka napětí. Že vítězem fotografické sekce cestovatelské soutěže se stává snímek Mobilní Indie Petra Kleinera. Veroniko, můžete nám říci, co rozhodlo o vítězství zrovna této fotografie? Já musím říct, že porota vlastně tuto fotku nevybrala úplně na první dobrou, protože vlastně se vybralo několik snímků, ke kterým se porota neustále vracela a vlastně tato fotografie, která připomíná takový nějaký ikonický středověký obraz, tak jsme se neustále jako koukali vlastně, kdo na ní je. Jsou tam, jak říkal Petr Kleiner, autor, že jsou to lidé, kteří vypadají jak z minulého století. Vedle toho stojí člověk, který vypadá jako, že přišel zrovna z kanceláře a někam se fascinovaně dívají, což z té fotky jako není úplně poznat. A propojuje je, že mají všichni v ruce mobilní telefon, což vlastně dělá tu fotku z takové historické fotky, vlastně fotku současnou.
A když se na fotografii zadíváte, tak vidíte neuvěřitelné množství detailů a vlastně všímáte si nových věcí a neustále se k té fotografii chcete vracet. A ona vypovídá o tom, jak to v té zemi vypadá, co se tam vlastně děje, jak se propojuje minulost se současností, a o tom by cestovatelská fotka měla být, měla by nabádat přemýšlení a možná také přimět k tomu, aby se lidé do těch míst jeli podívat. Takže blahopřejeme. Veronika Sourelová bude předávat opravdu úctyhodnou cenu H+Z, kterou navrhla mladá výtvarnice Karin Borovcová. I ta se dostane ke slovu za chviličku. Ta nová cena je odlita ze slitiny a z bronzu a zdobená zlatem. A díky tomu získala doslova na váze, tak my zatím necháme na stole, protože opravdu je těžké ji uzvednout. S předsedkyní poroty ji předá alespoň symbolicky jeden z organizátorů soutěže, Petr Horký. Dobrý večer. Dobrý večer. My se ještě zeptáme Petra Kleinera. Petře, co pro vás to ocenění znamená? K mikrofonu. Děkuji za kufřík. Pro mě je to hrozně moc významná cena. Zároveň já jsem nedořekl ještě jednu větu, která vlastně spojuje celou tu fotografii i se Zikmundem Hanzelkou. Oni se vlastně v té své druhé výpravě nalaďovali nějakých 200 kilometrů na loď a odjížděli na další jako výpravu. Takže víceméně skoro jsme se potkali, i když čas se trošku někdy jindy, ale ta spojka je tam jasná. A zároveň musím říct, že ta cena je pro mě velkou satisfakcí, protože ta cesta se málo neuskutečnila a byla na poslední chvíli a měl jsem ji na konci úplně nějak jinak a nakonec to bylo v lednu, takže jsem hrozně rád, že vznikla cesta a vznikla fotka. Tak my vám blahopřejeme. Měla zaznít znělka, tak zazní teď, protože ta je na vaší počest. Vítěz kategorie fotografie a Petr Kleiner. Blahopřejeme tedy Petru Kleinerovi, přejeme brzké cesty podobné té do Indie. Děkujeme fotografické porotě a její předsedkyni Veronice Souralové. A rádi bychom se zeptali Petra Horkého, jinak je to autor dokumentárního filmu Století Miroslava Zikmunda. Petře, v jaké kondici je Miroslav Zikmund, protože my víme, že vy jste s ním v kontaktu? Úměrně ke 102 rokům. A co mám zprávy, protože my jsme v takovém jako speciálním zprostředkovaném kontaktu, tak co mám zprávy, tak vlastně netrpí žádným neduhem, maximálně tak únavou. A vy jste řekl takovým jako speciálním kontaktu, co si pod tím máme představit? Já se to pokusím stručně popsat. Není to už tak, že bychom si telefonovali, že bychom se běžně potkávali, obzvlášť v dnešní době, kdy ta nákaza může být nebezpečná, ale je to tak, že já vezmu mobilní telefon, jak to navazuje na ty řeči o těch mobilních telefonech, natočím prostředí, ve kterém zrovna jsem v Egyptě nebo někde na cestě, případně lidi, se kterými jsem, pošlu to prostřednictvím internetu panu Zikmundovi, tam to pak vyzvedne některá z dam, která pomáhá schodem domácnosti, třeba Jana Macalíková, tam mu to pustí, on se na to podívá, zareaguje, to zase na druhé straně je nahráno a posláno mně. Takže takhle zprostředkovaně fungujeme a mně se na tom nesmírně líbí, víte co? Že když oni byli na své cestě v Ázii, v tom 59. roce vyráželi, tak vlastně nahrávali audiokazety, které posílali na Vinohradskou do Prahy do rádia. Tam si to poslouchali redaktoři, kteří s nimi spolupracovali a natočili zase audiokazetu, kterou pak poslali zpátky právě třeba do Indie nebo kamkoliv do Indonésie, kde oni zrovna byli. Tak já si říkám, že my vlastně teď spolu vedeme takovou parafrázi jejich expediční komunikace. Je to stále funkční druh komunikace. Nesmírně. Petr Horký, děkujeme. Dnes večer hodně pracujeme s imaginací posluchačů Radiožurnálu. Věříme, že vaše fantazie už pracuje na plné obrátky a může v tom pokračovat. Ve Vinohradském studiu je designérka Karin Borovcová. Dobrý večer. Dobrý večer. Pokuste se prosím přiblížit podobu trofeje pro vítěze, jak jste ji navrhla, kterou my tady můžeme vidět na rozdíl od posluchačů. No tak mojí hlavní inspirací při návrhu byla zadní ploutev na kapotě ikonické Tatry T87, která neodmyslitelně patří k dvojici pánů Miroslava Zikmunda a Jiřího Hanzelky. Ikonicky prohnutý tvar jsem odlila z bronzu, ozdobila iniciály nerozlučné dvojice a nechala pozlatit. Ta celá soška se skládá ze dvou částí, ze dvou elementů, které představují dva typy vlastností nepostradatelné pro každého cestovatele. Nespoutanou živelnost představuje tmavá litinová část a pragmatickou přímočarost znázorně rovná pozlacená linie.
dvě části, které k sobě patří a jsou si navzájem oporou, stejně tak jako cestovatelé Miroslav Zikmund a Jiří Hanzelka. Na podstavci je pak text z jejich cestopisu, vybrala jsem úryvek, kdy zdolali vrchol Kilimandžára a pocity, které tam popisují, krásně vystihují filozofii této sochy. A na závěr bych vám ráda ten úryvek přečetla. Je to československá vlajka vlála na vrcholu afrického světa dílu. V malém kovovém pouzdře, ukrytém pod hromádkou kamenů, je na Kilimandžáru uložena kniha vítězů. Do níž je vepsána řada zašlých vzpomínek a podpisů. Slova pokory i opojení. Slova hrdého sebevědomí i lireckého okouzlení. Líčení útrap a vyčerpání. I pouhé podpisy s datem dosaženého vítězství. Zažloutlé stránky, tiché svědectví pevného lidského odhodlání k přemožení hmoty. A těmito slovy se s vámi loučím, gratuluju vítězům a přeji krásný zbytek večera. Tak my moc děkujeme za ta slova. Karin, musím říct, že kdo zatím tu cenu viděl a potěškal, tak opravdu vám sklání velký respekt. Moc se líbí ta cena. Ale když už jsme v pražském studiu, pojďme se opět s Tomášem Černým vrátit do času, kdy možná málo kdo z nás tady už byl na světě. Jakou archivní nahrávku jste pro nás teď vybral, Tomáši? Já jsem se snažil přidržet tématu, protože jsme vyhlásili cenu za fotografii cestopisnou. A já, protože jsem slyšel desítky hodin nahrávek z hlasy Hanzelky a Zikmunda, desítky hodin jejich reportáží, tak jsem si říkal, někde určitě je nějaká historka s foťáky, s kamerami a podobně. Skutečně ano. Když v roce 1990 byli Jiří Hanzelka a Miroslav Zikmund hosty Otinuce a Jiřího Vejvody v pořadu Káva u Kyše, tak tam padla otázka, jakou zlotřilost jste si vzájemně, jakou rošťárnu jste si vzájemně nejvíc provedli. A Miroslav Zikmund vyprávěl o tom, jak přeplaval řeku s piraněmi, to je docela slavná historka. A Jiří Hanzelka přidal historku, která souvisí právě s tím, co všechno byli, myslím, oni dva, ale v tomto případě hlavně Jiří Hanzelka, udělat pro dobrou fotografii. Byli jsme na vodopádech na Zambezi. Victoria Falls. Victoria Falls, a teď si představte, tam padá voda na frontě široké 1800 metrů, skoro 2 kilometry, do hloubky 107 metrů. Ten kanion, z něho se stéká voda přibližně do prostředka, tam úzkým takovým hrdlem vytéká všechna ta spousta vody ven do dalšího toku řeky. A nad tímhletím hrdlem, kde to prostě bouří jako v trvalý bouřce, tam nad tím se klene most železniční a silniční a je na žebrové konstrukci obloukové pod ním. To mě strašně lákalo a říkal jsem si, když se tak rádi překvapujeme, v reportáži, což kdybych Mirka překvapil, až se vyvolají filmy, záběry, které jí nepozná. Vzal jsem aparát a začal jsem ve spod, slez jsem dolů, skoro pak asi 80-90 metrů pod tu vozovku a tam začínal ten oblouk a stoupal. A prostě jsem potom žebrový s řekou pod sebou, jsem špalnár, najednou slyším zoufalý bědování, výkřiky, no Mirek mě nachytal na švestkách. No tak pár obrázků jsem udělal, ale viděl jsem, že prostě nemůžu do toho prostředka dolézt, že by se vydal za mnou a měl jsem trošku strach. Já si myslím, že by se takhle dalo dlouze pokračovat a že by všichni fotografové cestovatelé dokázali přihazovat další a další historky k Jiřímu Hanzelkovi. Tomáši, děkujeme. Součástí vyhlašování cen Hanzelky a Zikmunda se stalo také ocenění šéfredaktora Radiožurnálu za rozhlasový počin roku. To tentokrát patří dlouholetému zahraničnímu zpravodaji Martinu Dorazínovi za jeho reportáže z Náhorního Karabachu. Zdravíme po linkách do Varšavy. Dobrý večer. Dobrý večer z Varšavy také vám. Martine, jak náročná byla reportérská práce v Náhorním Karabachu? No tak nebyla to první výprava do těch válečných končin, už jsem byl v mnoha takových situacích, ale na Horní Karabach, já bych teď nechtěl mluvit o té válce, nepatří to ani k tomu dnešnímu slavnostnímu večeru, ale spíš o tom, jak nádherné ty končiny jsou a pánové cestovatelé tu určitě potvrdí, že tam si člověk uvědomí, jak krásně by tam mohlo být, kdyby tam lidé mohli cestovat, bavit se, poznávat se navzájem, ochutnávat místní jídla, chodit po horách. To je právě
Arménie, to je sousední Azerbajdžán, to je Karabach, to jsou fantastická místa, bohužel kvůli válce se tam nelze dostat a to je velice smutné a přejme si všichni, abychom cestovali v míru a v klidu a mohli se navzájem poznávat jinak, než jenom prostřednictvím těch zbraní a řinčení zbraní, takže ta cesta byla bohužel takováto smutná, ale samozřejmě, že tam člověk navštívil všechna ta místa, o kterých dříve četl, ty nádhery, o kterých lidé povídali, které fotili, o kterých už bylo napsána spousta cestopisů. A samozřejmě teď, jakmile zavěsím tento rozhovor s vámi, s Dobříší a s posluchači, tak se vrátím právě k reportáži z té oblasti, která nebude válečná, bude to cestopisná a mělo by to být v neděli v zápisníku zahraničních zpravodajů. Mimochodem, jaký je tvůj vztah k Jiřímu Hanzelkovi a Miroslavu Zikmundovi? No samozřejmě velmi vřelý už od dětství, protože jeden z mých dědečků jejich knížky měl v knihovně, možná oba, to už si teď nepamatuju, a vím, že jako malý kluk jsem si jimi listoval. Navíc je ten vztah i takový bližší, protože pan Hanzelka má, nebo se narodil ve Štramberku, ve stejné oblasti jako já, vlastně na tom pomezí Lašska, Valašska. Tam byl také Zdeněk Burian, tam trávil dětství, další velký cestovatel, ale v čase. Takže ta oblast má asi cosi do sebe, že potom ti lidé chtějí cestovat, chtějí poznávat svět a samozřejmě se zajímají o sebe, o to, co, kam se můžou dostat a co tam je zajímavého a ty cestopisy jsem si možná ani ne tak pročítal, jako spíš prohlížel právě ty fotografie, které na mě ohromně zapůsobily a říkal jsem si, ano, to bych chtěl jednou takhle vyzkoušet a opravdu díky bohu na hodně z těch míst jsem se potom podíval, viděl jsem je vlastníma očima, ale vždycky jsem si vzpomněl právě na cestopisy pánů Hanzelky a Zikmunda. Tímto jim za to samozřejmě obrovsky děkuju. Martine, děkujeme. Posloucháte přímý přenos radiožurnálu z udílení cen Hanzelky a Zikmunda v zrcadlovém sálu zámku Dobříš. Blížíme se do finále. Literární porotu složenou z osobností jako Miloň Čepelka, Ina Píšová, Jan Rybář a Ladislav Zibura reprezentuje spisovatelka Milana Holcová. Dobrý večer. Dobrý večer. My se tady setkáváme už po třetí. Za rok 2020 přihlásili vydavatelé nebo i samotní autoři celkem 21 cestopisů, což je, myslím, velmi slušný počet. Jak složité bylo pro porotu vybrat jeden nejlepší? No, bylo to složitější než v těch minulých ročnících, protože najednou jsme zjistili, že cestopis v takovém v té klasické podobě, jakože někdo jede od někud někam, že už to úplně nefunguje. A letos se nám sešly právě cestopisy, které vždycky měly nějaký přesah někam. My jsme nebyli schopni, nebo byli jsme nakonec schopni, ale museli jsme se nějak dohodnout, čemu teda dáme přednost a které kritérium musíme upřednostnit. Takže my jsme vybrali potom pět knih, které vždycky jedno z těch kritérií nějak upřednostnilo. Nebudu říkat, jak to dopadlo. Stejně jako v případě fotografické soutěže, porota vybrala 5 cestopisů, z nichž jen jeden získává cenu Hanzelky a Zikmunda. Další pořadí není určeno. Myslím ale, že je zřejmé, že samotná nominace je pro autora jistě úspěch. Tak byste si mohli teď tady zájemně zatleskat k tomu úspěchu, poblahopřát. Podle abecedního pořádku přichází jako první nominovaná Viktorka Hlaváčková, autorka knihy Hory a nekonečno. Dobrý večer. Dobrý večer. Dokážete vybrat z knihy jednu větu, která ji nejlépe vystihuje? Jsem vybrala takový souvětí. Nemám nejmenší pochybnost o tom, že svět vznikl nebo byl stvořen v každém svém detailu i celku dokonale krásným. A že člověk vznikl nebo byl stvořen tak, aby s tou krásou dovedl být v naprostém souladu. Děkujeme mnohokrát. No, já se chci zeptat, jestli tam jsou tečky, čárky, nebo je to... To jsou čárky, já píšu dlouhý souvětí. Dlouhý souvětí, takže jsme vám vlastně vyšli vstříc. Jak dlouho ta knížka vznikala? No, tak ta knížka je o cestě, která trvala 7 měsíců a potom jsem 2 roky ji měla v hlavě a potom jsem 5 měsíců ji psala a potom 3 měsíce vznikla hmotně. Takže to je vlastně výhoda psát knížky, protože o to déle člověk cestuje. No. Děkujeme. Nominován byl dále Zbyněk Hrkal s knihou Stopy bílého muže, která má podtitul Voda včera, dnes a zítra. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak vy nám představíte vaši knížku? Takovou rozvitou větou.
Ten můj cestopis je putování hydrogeologa, to jsem já, do rozvojových zemí, především takových těch kolonií, kde ještě nedávno vládl bílý muž, abych tam vyvrátil jeden z mýtů, který je velice rozšířený, že totiž nedostatek vody v těchto oblastech je způsobený tím, že neprší. Protože já tam prokazuju to, že tou hlavní příčinou je chudoba, ekonomická zaostalost, nevzdělanost a politická nestabilita. Tak děkujeme za to dlouhé souvětí, kterým jste krátce představil svoji knížku, ale zároveň jsme vlastně i připomenuli dnešní datum 22. dubna jako Den Země. To je taky důležité připomínat. Je to tak. Tak to je další z nominovaných knížek Zbyněk Hrkal a Stopy bílého muže. Autorkou další knihy je Lenka Linhartová. Ta získala nominaci za knihu Císař ve světě, Terapie cestou do Asie a neb Táta zůstal doma. Hezký večer. Dobrý večer. Jaká jedna věta vystihuje nejlépe vaši knihu? Tak já mám zase krátkou větu, jestli to nevadí. Však ono se to nějak. Dobře, děkujeme. Děkujeme mnohokrát. Tadeáš Šíma přišel představit svůj nominovaný cestopis Na kole přes Afriku. Dobrý večer, Tadeáš. Hodně už je v názvu, že? Dobrý večer vám i posluchačům. Přesně tak, ten název vám bude stačit, nebo ne? Ne, v žádném případě. Chceme jednu buď krátkou, nebo dlouhou, ale větu. Dobrá, tak Na kole přes Afriku rozjímá o prachatickém rodákovi, který se vydal kochat do Afriky a plnit si tak svůj africký sen. A kde je ten prachatický rodák? To jsem já. Tadeáši, když si tak představíme ten kontinent, Afrika je veliká, obrovská, kudy jste to vzal na kole? Vzal jsem to podél západního pobřeží z marockého Tangeru až do Kapského města v Jihoafrické republice. Zopakoval byste to někdy ještě? Dobrá otázka. Jinými slovy, navážu svojí otázkou. Splnil jste si ten svůj sen do poslední kapky? Jeden ze svých snů jsem si splnil. Do poslední kapky potu. Nejen potu. Tady až Šíma a jeho knížka Na kole přes Afriku. No a konečně Petr Voldán, jeho kniha Na vlnách s Petrem Voldánem, očima, ušima i srdcem kolem světa. Co v ní najdeme? Dobrý večer. Dobrý večer. No ty už si vlastně skoro všechno řekl, ale já bych řekl, že je to esence 26-leté zkušenosti s rozhlasovým mikrofonem. Koho jsem potkal, co jsem zažil, co jsem si trošku zkusil. Prostě je to takový cestopis, necestopis v jednom. No a to Na vlnách s Petrem Voldánem, čili je to něco o mořeplavectví? Ne, není tam plavba téměř žádná, trošku koupání tam je, plavba je tam na ledoborci, ale jinak jsou to vlny rozhlasové, které se tahnou i tou knížkou v ilustraci. Samozřejmě rozhlasák zůstane rozhlasákem Petr Voldán a s ním Na vlnách. To je knížka Očima, ušima i srdcem kolem světa. Tak známe pětici nominovaných a už máme aspoň základní představu o jejich knihách. Víc najdete na webu cestopisroku.cz. Za chvíli se dozvíte jméno vítěze, ale... Ale ještě předtím vám chceme představit uměleckého kovolíce, pana Aleše Svojitku, který podle návrhu designérky Karin Borovcové, kterou už jsme měli možnost slyšet, krásnou cenu vyrobil, a to v nedaleké Staré Huti u Dobříše. Aleši, dobrý večer. Popište nám, jak složité to bylo. Dobrý večer. No, cenu, která by měla být důstojná, měla by ukrývat nějaké souvislosti správné a i po výtvarné stránce by měla být v pořádku, jednoduše vyrobit asi opravdu nelze. My jsme zvolili jako materiál šedou litinu a bronz a takovým technologickým trikem, který umožňuje určité procento náhody, jsme docílili toho, že každá ta cena je originál. Možná i tím získala na váze. A tak ona nejenom, že získala na váze, ona je i dost těžká, to už jsme říkali. Ano. A musím říct, že to byl úkol, na kterém se mi pracovalo moc hezky. S myšlenkou na ty dva pány dobrodruhy, kterými jsem fascinován od chvíle, kdy jako jednu z prvních opravdových knih jsem otevřel Afriku snů a skutečností. A je mi ctí.
Na té ceně je ještě spousta symbolů zakódovaných, takže si v ní dlouho ještě budeme moci číst i díky Aleši Svojitkovi. Děkujeme. No a teď tedy už se dostaneme k tomu, abychom vyhlásili vítěze. Milena Holcová, tak ta tu cenu, protože jak jsme řekli, je dost těžká, tak jí pomůže předat jeden z organizátorů soutěže, Miroslav Náplava. Mirku, dobrý večer. Dobrý večer. Ty jsi byl, ještě se krátce zeptám, uvedli k tu poroty jako pozorovatel. Jaká to pro tebe byla zkušenost? Já jsem nesmírně rád, že jsem jeden ze spolupořadatelů nikoli v poroce, obzvláště v letošním roce, když jsem viděl, jak velmi pečlivě a opravdu to rozhodování trvalo několik hodin, že u toho nemusím být, ono je to velká zodpovědnost. Z druhé strany musím říct, jako spolupořadatel, vyhlášení je 14.2., to je na narozeně Miroslava Zikmunda, víme, že byla pandemie, tak jsme to posunuli na toho 22.4. s vírou, že už tady bude plno není. V každém případě, ale v těchto dnech probíhá přesně festival Neznámá země, 25. ročník cestovatelského festivalu ve Zlíně, který jsme s kolegou Petrem Horkým před těmi 25 lety založili právě proto, abychom se potkali s pány Zikmundem a Hanzelkou. Takže to je takový vzkaz i pro takové snílky, kteří si myslí, že něco není nemožné, je to možné. My jsme si opravdu s Petrem tehdy řekli, uděláme to proto, abychom se s těmi pány seznámili, a klaplo to. Miroslave, za chvíli znovu zazní jako slavnostní fanfára melodie, která je historicky spojena s reportážemi Hanzelky a Zikmunda. To je takový malý signál do vozu, aby byli připraveni kolegové. Ano, co je to za píseň? Já mám začít tančit? Ne, jenom připomeň, kde se vzala. Ano, je to argentinské tango, yerba buena, to znamená krásná květina. A přiznám se, já mám jeden velký cestovatelský sen, cestovatelsko-filmařský, že bych o argentinském tangu chtěl natočit nějaký dokument. A to bylo pod vlivem tedy této písně, rozumím to správně. Ano, já jsem vlastně do té doby tango považoval za něco šíleného, strašného, jak je možný, že někdo se může na ty pohyby vůbec hýbat. A poté, co jsem získal, že nebo zjistil, že pánové Hanzelka Zikmund to mají za svoji snělku, tak jsem přehodnotil název. A stal se z tebe vyhlášený tanečník. Miroslav Náplava, děkujeme. Tak je na předsedkyni literární poroty Mileně Holcové, aby vyhlásila vítězný cestopis roku 2020. Já s velikou radostí a přímo rozechvěním oznamuji, že vítězem letošního ročníku se stal cestopis Císař ve světě od Lenky Linhartové. Paní Holcová, proč se porota shodla zrovna na tomto titulu? No, já už jsem říkala, že bylo velmi těžké se nějak vybrat nebo zorientovat na nějakém kritériu a nakonec kritérium, které asi zvítězilo, bylo, která kniha je nám nejsympatičtější. A byla to právě tahle ta kniha, u které jsme nějak se shodli na tom, že tam nejde jenom o cestu nebo o to, že by člověk popisoval, jak jede od někud někam a co přitom zažije, ale je to oslava cesty jako fenoménu. Je to příběh, který vlastně legitimizuje cestu jako terapeutický prostředek, který pomůže člověku, což potvrdí asi každý cestovatel, nejenom teda poznat sám sebe, ale vyčistit vztahy a vůbec posunout něco, co je v člověku asi to nejlepší, tak nějak pomoct tomu nahoru. Proto jsme vybrali tuhle knihu. Děkujeme za zdůvodnění. Gratulujeme Lence Linhartové k autorství cestopisu roku 2020 a k ceně Hanzelky a Zikmunda, kterou jí spolu s předsedkyní poroty předal Miroslav Náplava. Lenko, co pro vás tahle ta chvíle znamená? Tohle je strašný štěstí, protože já jsem to opravdu nečekala, ale fakt. Když jsem se dověděla, kdo budou ty další čtyři tady spolu se mnou, tak mi spadla brada a řekla jsem si, že zkrátka si žádný projev připravovat fakt nemusím, takže takže jste si ho nepřipravila. Asi, no, my vám trošku pomůžeme. Sama jste knihu napsala, sama jste ji ilustrovala, navrhla jste vlastní grafickou úpravu. A navíc jste knížku Císař ve světě vydala vlastním nákladem. Vy máte ráda všechno tak jako pod kontrolou.
No, já jsem docela puntičkař, no. Je to tak. Ale ten důvod asi, proč jsem si ji vydala sama, bylo, že jsem se nechtěla vzdávat některých věcí, jako svých ilustrací, hezkýho papíru a tak. Tak ono by se to asi dalo vydat normálně, ale nechtěla jsem mít formou ústupku. A zkrátka, když navrhuju hezké věci jiným lidem, tak tu svou jsem nechtěla opustit. A nejdříve byla cesta, anebo nejdříve byl nápad, že tu knížku napíšete? Cesta, určitě cesta. Tohle to byl vlastně jenom cestovní deník, který jsem psala a kreslila po cestě, který původně měl být jenom pro Krištofa, pro syna, aby si ho jednou přečetl, až bude velký, až to třeba bude chtít vědět, co jsme zažívali. No, ale postupem času se mě na tu cestu začali všichni ptát, protože jim to přišlo divné. A tak jsem vlastně to začala sepisovat a používat části toho deníku, až jsem si to tak nějak jakoby vytvořila do té makety. A když jsem to dala přečíst pár lidem, tak jsem zjistila takovou zajímavou věc, že se potom ke Krištofovi chovají s větším respektem. Tak to je úžasné. My si vlastně můžeme slíbit, vy to ještě nevíte, ale v sobotu budete hostem dopoledního radiožurnálu. Jste pro? No, tak si budeme tak hodinku povídat o té knížce. Jo? Tomáši Černého se chci ještě zeptat, jestli stihneme do 20. hodiny ještě jeden archivní záběr, abychom připomenuli ty dva úžasné muže, Hanzelku a Zikmunda. Myslím, že můžeme stihnout. Já jsem pečlivě poslouchal ten dnešní celý slavnostní večer a všiml jsem si, jak Petr Horký hezky popisoval tu komunikaci s Miroslavem Zikmundem a vzpomněl na to, jak si kdysi dávno pánové cestovatelé a Praha vyměňovali zvukové nahrávky. Tenkrát byla novinka magnetofon Sonet Duo a skutečně, když v 66. tuším byli na Ceylonu Hanzelka a Zikmund, tak Jiří Hanzelka jednoho večera zapnul magnetofon a začal prostě spontánně vyprávět, co zrovna dělají, co zažili, co zažívají, jaké obrazy se kolem nich rozvíjejí. A to je takový vlastně skoro audiopočin Hanzelky a Zikmunda, protože to vlastně v éteru nebylo moc často a je to autentické Hanzelkovo vyprávění z hotelového pokoje na Ceylonu. No a když už jsme se trošku nad tím strojem rozpálili a hrozilo nebezpečí, že se zavaříme nejdřív než ten psací stroj, tak jsme zkrátka oblíkli plavky a hub do moře znovu. Vzali jsme si na tvář každej masku, na obuli ploutve a už jsme byli v moři. A neřekl by si, co taková na čtvrthodinka dá. Když řekněme, povídáš o poušti středního východu a pak hupneš do moře asi najednou v úplným pozemským totiž podmořským ráji, abych to řekl správně. A vždycky, když tak pluješ a koukáš dolů a celý se tetelíš, tak přijde nějaký překvapení. Najednou vidíš před sebou něco strašně černého a zdá se ti, že je to nějaká skála, kterou ještě neznáš. A jen trošku popluješ blíž a najednou vidíš, že jsou to miliony ryb. A že je to nejsenzačnější spartakiáda, jakou si kdy v životě viděl. Že to nedokážeme ani my na Strahově, protože tam těch cvičenců je jenom 40 tisíc. A nebo je v tom kousek legrace, najednou se ti vynoří z té vody takový tmavej stín a pomalučku to mává ploutvema a zjistí, že je to želva. A ono to všecko ve vodě vypadá těma kukadlama asi tak o třetinu větší, než to ve skutečnosti je. Ruce máš jak Herkules a tak si nabereš trošku dechu, zatřepeš ploutvičkama a hrne želvu. A oni jsou takový dobračiska, přestože mají ohromný zuby, tak se ještě nestalo, že by některá kousla. A prostě jenom tak otráveně se po tobě prohlídne a řekne si, tak už se držíš a teďka zabere a táhne tě jako tandem a je to ohromný zážitek. Škoda, že člověk nemůže vydržet jedním dechem po dvou pět minut jako ta želva. Rozhlasový režisér těch reportáží Karel Pech tohle slyšel na magnetofonovém pásku, tak neodolal, odvysílal to a hned napsal posluchač, že želvy přece nemají zuby, co to ten Jiří Hanzelka povídá. Nastalo omlouvání, Jiří Hanzelka byl trošku naštvaný, ale já se nedivím, že Karel Pech to odvysílal.
Děkujeme Tomáši Černému. Tak Jiří Hanzelka tady s námi byl svým způsobem přítomen. Pevně věříme, že v příštím čtvrtém ročníku soutěže o cestopis roku se setkáme v původním datu, tedy 14. února 2022. Zatím je to cestování slabší, ale jak jste si přes dnes otevřená knihkupectví mohli zjistit, tak navzdory tomu vycházejí nové a zdařilé cestopisy. Těšíme se na ně, těšíme se na vás, děkujeme za přízeň, partnerům akce za podporu a přejeme pevné zdraví. A až to bude opět bezpečné, neomezenou svobodu cestování a poznávání. Fajn život, fajn Zlín.